pozor tady, velký pozor! Haleluja! Haleluja! To je napětí, adrenalin stoupá, tak pojďte pořádně holkám zafandit, poděkovat jim za tu dnešní 100-kilometrovou etapu. A opravdu pozor, pozor, protože v té rychlosti to by bylo bevínko. No to tady, bude se spurtovat, tak pozor, všichni pozor. Je to tady, kde pak to bude. Startovní číslo 211. Teď tam projel Martina Sládníková. Přátelé, tak by bylo velký maso. Takže Pavlína Šulcová byla také v tom předním balíku, byla ještě kousek před Martinou Sáblíkovou, tak uvidíme, jak to nakonec živě vyhodnotí.